Dobrý den, dlouho jsme se neslyšeli. Chtěl bych vás dneska zase tady přivítat a ukázat vám takovou specialitu, zvláštnost. Vždycky, když nám chodíte, tak o tomhle mluvím, ale vy, co se u nás ještě nebyli, tak je určitě důležité, abyste se taky podívali, co u nás můžete mít mimo jiné jiného než grily. Toto je plynový zářič, ohřívač, se dá nazvat, já mu říkám třetího tisíciletí. Má exkluzivní design a hřeje úplně jinak než to, co jste doteďka viděli a nebo jste se mohli seznámit. Klasické hřiby, když sedíte na zahrádce nebo je potažmo máte doma na terase, tak vám zahřejí hlavu, ramena maximálně do pasu, ale od pasu dolů je vám zima. A ještě pod tím hřibem musíte sedět maximálně ze vzdálenosti metr, jinak dál už je vám prostě zima, nezasáhne vás to. Tady ta novinka tohodle plynového zářiče, ohřívače, funguje na úplně jiném principu. Když se podíváte, tak ten rozsah z levé strany na pravou je opravdu široký a to ohřívání působí v této výseči. A ze shora dolů plus na obě dvě strany. To znamená, jak jsem, tak jsem najednou. Takže vlastně ten záběr toho ohřívání, topení je obrovský. Dneska vám ukážeme, jak tento zářič funguje a jaké ještě jeho další vlastnosti můžete případně využít při jeho zakoupení. Tak, dozadu, když se budete podívat, se krásně vejde skrytě malá plynová lahev, 5-kilová. Jo. Zde je speciální baterka, potom vysvětlím proč. Takhle zavřeme. A tento spínač funguje na... Zabrzdím si to, samozřejmě má to brzdy. Nám to chytlo. Pojďte se na to podívat. Tady je to vidět v tom útvoru. A teď ho pustím naplno. No, během chviličky teplo stoupá přes tady ten komín. Vychází nahoru. Ano, tady už je opravdu teplo. Cítím jenom vzduch. Vlažný zatím. A už nám hřeje. Už nám hřeje. A to být dost, teda. No, když se podíváte na mě na vzdálenost, tak už teď cítím na obličeji teplo. Já si to s vámi posunu jiným směrem. Jsme tady vevnitř, nám tady nechytli žaluzie. Samozřejmě chviličku to trvá. Ano, a už cítím i v takovéto vzdálenosti teplo a podívejte, jsem od něj metra a půl a jsem vlastně úplně bokem. Jo, protože ten zářič, když se veme střed, tak je namířen tamhle tím směrem. Jo. Takže když by třeba jste ho měli u jídelního stolu na terase, 8:30 večer, tak opravdu veme velmi široký prostor. Tak. Tímto se zmírňuje. A takhle se vypne. K tomuto zářiči, který má teda samozřejmě netradiční exkluzivní design, patří takováto krabička. Ta krabička je na 4 tuškové baterky. Má vstup na 3,5 mm jack a nebo na USB, to znamená do laptopu. Tímto světýlkem se spojíte s tímto zářičem. Vezmete si například mobilní telefon, který si zapnete. Dosah garantů minimálně 25 metrů. A
pustíte. A tento plynový zářič má v sobě ještě muziku navíc. A kterou ovládáte, můžete se na mě podívat tímto mobilním telefonem. Ovládáte hlasitost, všechno. A teď se vidíte, když já bych si přes hlasnu a když dám na hlas, tak ještě má barevnou hudbu, která se dá samozřejmě vypnout. Se na mě podívejte, budu se vzdalovat s touto krabičkou, která všechno řídí. A podívejte se. To je minimálně 15 až 20 metrů dosah. Pořád slyšíte muziku. Samozřejmě, když zase stišíte hudbu na podkreslenou, tak se vám světla vypnou. Toto všechno funguje samostatně. Bez jakéhokoliv připojení. Vevnitř, jak jsem ukazoval předtím, je speciální baterka, máte k tomu nabíječku, vydrží zhruba 1 až 2 hodiny a když vám potom dojde, jste na zahradě delší dobu nebo máte nějaký party, tak je k tomu tady ta prodlužovačka, kterou připojíte plynový zářič a může to hrát samozřejmě neomezeně. Dokavať vám neskončí muzika ve vašem buď mobilním telefonu, jiném přehrávači, anebo notebooku. Takže plynový zářič 3. tisíciletí. Teď bych to jenom rychlostně shrnul. Absolutně exkluzivní design, který nemá konkurenci. Fantastický materiály. Špičkově topí a plus k tomu navíc je muzika a světla, které se dají samozřejmě regulovat. V těch světlech jsou 4 barvy, můžete si zapnout samostatně jenom jednu barvu nebo je úplně vypnout. Takže přijďte se na to podívat fyzicky, je to opravdu krásný kousek. Všechno můžete vidět na našich stránkách www.pilocentrum.cz.